Dobrý večer, za chvíli dostanete možnost prověřit svůj smysl pro humor v naší slavné soutěžní hře Čí jsou to prsa? A potom bude následovat speciální komický program s mnoha taškařicemi rozpustilého Frennyho Jollyho, který dnes odpoledne zemřel. Ovšem, teď už na vás čekají Mike Chen a Mike Flex, průvodci vašeho tak velmi oblíbeného pořadu KY Teleton. Česká televize Praha, tvůrčí skupina Česmíra Kopeckého, uvádí pořad BBC Teleton. Děkujeme, děkujeme. Přátelé, vítejte u KY Teletonu. Opět nadešel správný čas na Den hnědých nosů. Ano, získali jsme slavného konferenciéra, který nám pomůže zvýšit peněžní částku i armádu dobrovolných pomocí. Dále bankovního manažera, který nemá nic než pár děravých bot. Takže je na nic. Prostě spoustu slavných lidí, kteří budou dělat věci, které by normálně nedělali. V rohu studia sedí připraven Dennis Reed, který přímo žízní. Asi se už napil. Mary Whitehouseová si to rozdá ve třech s Charlesem Dancem a jedním vylosovaným divákem. Jestli přijde, o čem silně pochybuji. No, už se moc těším. Majku, která kamera nás zabírá? No, tamhle tam. Jak jistě víte, peníze, které nám pošlete, věnujeme na dobročinné účely. Pokud nám ovšem po odečtení honorářů něco zbyde. To je pravda. Kdyby nám každý divák poslal libru, představ si, kolik bychom měli peněz. No, zrovna jsem na to myslel, ale pojďme se podívat, co se děje venku na ulici. Jo. Díky, Majku. Nejprve se spojíme s Anou Deptrovou, která bude dělat rozhovory s některými z těch, kteří pro naši akci získávají peníze na letošním KY maratonu. Můžeš, Ano. Ano. No, to nic, vrátíme se k ní za chvíli. Dnes nám totiž pomáhají lidé ze všech možných končin. Začněme u mého starého přítele Grahama Bettyho. Volám Skocko. Ahoj, Grahame. Grahame, slyšíš mě? Kam se mám postavit? Graham, jak se zdá, není ještě zcela připraven. A tak přepojíme na Birmingham, kde je Phil Longman. Omlouvám se, ale vypadá to, že nemůžeme navázat zvukové spojení. A tak přeskočíme do Walesu. Všetkých boskávám u našej telky. Napaprčených až v dobrom rozmare. A teraz do vy. Zdá se, že ani tady se bohužel nedomluvíme. Ale věřím, že tohle spojení se podaří, protože Martin Brown je ve vedlejším studiu. Ahoj, Martine. Nazdar, Majku. A díky bohu, alespoň ty mě slyšíš. Co jsi pro nás připravil, ahoj, Martine? Máš. Ahoj, Majku. No, promiňte, asi Martin musí nefunguje. Proskoušet spojení. Majku! Haló! Pak se určitě z toho zatraceného krámu ozve. Ale teď už se věnujme Mikeu Chandlerovi, který se vydal dolů do foje, kde probíhá burza věcí od vás. Je tu tak obrovská tlačenice, že nemohu ani pořádně stát. Úžasné, kolik lidí podlehlo naší televizní výzvě. Je to opravdový blázinec. Ozvu se později, jestli to ovšem přežiju. Díky, a teď bychom znovu mohli zkusit spojení se Skotskem. Volám Grahama Bettyho. Ahoj, Majku, ano, jsem zde v našem milovaném Skotsku. Ani si nedovedeš představit, jak na mě působí ten jeho přenádherný měsíční svit. V tomto nádherně prosluněném odpoledni. A co, Skopové? Viděl jsem jenom jeden párek v Princess Garden. A jinak nic? Ne. Skvěle. Ještě moment, Majku. Přivedl jsem si do studia návštěvu, kterou je malá Morak. Aby divákům ukázala dar, který jsme od Skotů dostali. Otcové města Edinburgu nám posílají jednu libru. Přesně tolik, kolik stojí její poslání poštou. Milé, a teď přepojíme opět na Janice Jonesovou na druhý konec země do Walesu. Ahojte, druhý raz boskávám všetkých našich priaznivcov. Ak sa pýtate, kto je toto čudné kurča, poviem vám to. Pochádza z malebnej velšskej dediny. Takže Edinburgh je dedina. Ale vraťme se teď zpátky a uvidíme, jestli uslyšíme Phila Longmana z Birminghamu. Ano, Phil nám chtěl říci, kam všude se také mohou podít peníze.
Díky. Nevěřili byste, jakých kousků, a Mike mi to jistě potvrdí, jakých kousků jsou prostí venkované kvůli našemu pořadu schopni. Ano, Bébora z Westminsteru otevřel svou zahrádku veřejnosti, princezna Anna uspořádala pro školní děti výlet do Brightonu a vévodkyně z Yorku jela lyžovat na 14 dní. Teda aspoň říkala, že jede lyžovat. Já jí věřím. Díky, Majku. A dál skupina studentů z Oxfordu otočila všechna označení jednosměrných ulic a tak se nikdo nemůže dostat ven z centra města. S naším pořadem to nemá nic společného, i když to tak vypadá. Ano, ovšem. I tady v KYTV se snaží lidé vymyslet něco pro zdar pořadu, jako třeba telefonisté, kteří právě odešli na oběd. A tak nás prosím omluvte, jestli se sem nemůžete dovolat. Všichni, kteří jsou dnes zastoupeni v publiku, si vymysleli pro Teleton své kousky. Tak třeba tady ta paní, i jak se jmenujete, drahušku? Eileen. Eileen, krásné. A co nám ukážete? Ráda bych vám ukázala sponzorované dýchání. Sponzorované dýchání, přesně. To Teleton potřebuje. Co to obnáší? Znamená to, že kolikrát se za hodinu přilíbání nadechnu, tolik získám sponzoru. Famózní. Později to zkusíte s muži z publika, ale teď půjdeme dál. Pod vámi sedí někdo, kdo se jmenuje... Paul. Pole, a co jste si vy připravil pro Teleton? Snědl jsem 10 plechovek vařených fazů. A teď se budu snažit 4 hodiny non-stop prdět. Fajn, tak se nám předveďte. Fantastické, ale teď se opět pokusíme přepojit na Phila Longmana do Birminghamu. To stačí a teď honem zpátky na trať maratonu, kde je připravena Anna se svým mikrofonem. Ztratila jsem kontaktní čočku! Stát! Ani hnout! To je mi líto, ale podívejme se za Mikem, zda se situace v tom narvaném foaje uklidnila. No, je to mnohem horší než v prvním vstupu, protože se sem nahrnulo další přibližně 200 lidí, hrůza, úplný blázinec jako v židovské škole. Tak, tady je několik věcí, které budou za chvíli vydraženy, především slavné modré šortky Linforda Christieho, jak vidět, nejsou ani vyprané a tak mají tu pravou sběratelskou cenu. Dále 3 svetříky, které nám laskavě věnovali David Coleman, Jan Bodhem a Bill Bowman. My je ale nebudeme dražit, protože jsou věnovány přímo Královské společnosti nevidomých. Dále je tu podepsaná kopie Stingova alba Sen o modrých želvách, autora jsme nesehnali a taky podepsal Martin. Tady máme prvotisk knihy Rokové hvězdy v negliže od Poly Jecové a pokračování Pola Jecová v negliže od mnoha rokových hvězd. A Elton John nám laskavě daroval tuto zlatou desku, kterou získal za prodej svého prvního singlu Oběť, která, jak myslím, vyjadřuje dokonale jeho umělecký název. Teď je ta pravá chvíle vrátit se zpět na trať maratonu, takže volám Anu. Ahoj, je tu opravdu úžasná atmosféra. Právě běžím vedle muže v úboru Kauna. A tady je dokonce nějaký prostějáček v uniformě policajta. O, on je pravej. Pošli nám všechny svoje peníze. Máme tady mnoho hodnotných darů. Promiňte. Děkuji. A také vy můžete svými dary přispět slabším. Právě jsme se dověděli, že pana paní Douglasovi věnovali svůj dům nadaci pomoc bezdomovcům a z těchto důvodů teď nemají kde bydlet. Za dobrotu na žebrotu. Ale teď už je nejvyšší čas, abychom se spolu s vámi podívali na to, jak jsme zatím dopadli. Díky snažení mnoha tisíců nadšenců můžeme ohlásit, že jsme získali 7 pencí. Správně. Máme však naději, že vše se změní, až se vrátí telefonisté. A nezapomeňte na známé pořekadlo, kdo rychle dává, dvakrát dává. Tento rok chceme peníze, které od vás takto získáme, věnovat na zdravotnictví a také otevřít několik podpůrných center, na které vláda ročně vynakládá 2 miliony liber. Výborně. Které získala uzavřením nemocnice svatého Lukáše v Norwichu.
Takže teď potřebujeme další 2 miliony liber, abychom ji otevřeli. A tak jsme se vydali mezi lidi, abychom se dozvěděli víc a pomohli tak nemocnici získat peníze. Nemocnice svatého Lukáše, stejně jako mnoho jiných nemocnic, trpí zoufalým nedostatkem životních potřeb. Ale s vašimi penězi věříme, že budeme schopni zajistit to nejnutnější, co pacienti potřebují, jako jsou třeba pálky na stolní tenis. Uvnitř jsme navštívili roztomilou dívenku. Jak se jmenuješ? Mary. Mary. Tobě říkají Mary? Máš se dobře? Ne, jsem nemocná, proto ležím v nemocnici. Ale to je krásná panenka. Tu mám od Jane. Od Jane? Krásná. A jak ji máš dlouho? Od rána. Vážně? Od rána? Je milá? Ano, sebrala jsem ji z její postýlky, když ji odvezli na operaci. Je to velmi vážná operace. Nevím ani, jestli se vrátí. Pacient na tomto lůžku bude podporu od kejvaj teletonu určitě potřebovat. Dovolíte? Vypadáte, že už tu ležíte delší dobu. Ano, zlamal jsem si všechny kosti v těle. A jak se vám to stalo? Skákal jsem z mostu přivázaný na konci lana a oblečený jako papoušek. A proč takový volovený děláte? Scháněl jsem peníze pro ten váš teleton. No tak já už půjdu. A teď jsme u lůžka milé Gertie Petersonové. Kolik je vám let, Gertie? 82. A Gertie, vy jste měla bratra, kterého jste neviděla 40 let, je to pravda? Ano, jak to vůbec víte? Trpělivost. Fred emigroval do Austrálie a vy jste ho od té doby neviděla ani o něm neslyšela. Když jsme to zjistili, poslali jsme někoho do Austrálie. A já jsem tady, Gertie, abych vám prozradil velké překvapení, ano. Nemohu tomu věřit. Před 5 lety ho přejel autobus. Fantastické, taková reportáž opravdu pomůže. A je velmi povzbuzující, že jste ochotni pomáhat tím, že věnujete svých těžce vydělaných... 7 pencí. 7 pencí, ano, to ukazuje na to, že dnešní lidé jsou mnohem citlivější, než bývali dříve. Ano, to jistě jsou. Vem si například mou matku, jak možná víš, bývala na veřejnosti trochu stydlivá, ale já teď cítím, že už ji mohou bez obav pustit ven. Ovšem ještě v loni jsem ji držel ve sklepě a každému jsem říkal, že umřela. Ano, jak říkáš, jsme teď všichni soucitnější. Ano, to jsme. Ale teď se honem vraťme zpátky k Aně na maraton. Promiňte, jakého času hodláte dneska dosáhnout? Pevně věřím, že překonám svůj loňský. A jaký byl váš loňský čas? Nevím, ještě jsem nedoběhl. Takže náš teleton začal přibližně před 10 minutami. A jeho výtěžek bude věnován londýnským dětem, aby měli zajištěny pěkné prázdniny. A teď vám náš statečný Martin Brown bude vyprávět o tom, jak s vybranými dětmi prožil poslední prázdniny. Velmi rád, Majku. Takže letos dostalo 25 zanedbaných dětí z East Endu příležitost zažít dobrodružný výzkumnický výhled. To je úžasné. Nazvali jsme jej Operace Scott. Podle koho? Podle kapitána Scotta, slavného polárníka, v jehož stopách šli. A to opravdu šli v jeho stopách? Ano, zcela poctivě až do úplného konce. Až do úplného konce. Ano, byl to fascinující pohled. 25 malých bosých Londýňanů vysazených na pláních věčně zmrzlé Antarktidy. A vzali si něco sebou? Někteří měli kyblíčky s lopatičkou. Mysleli si, že jdou na návštěvu ke královně. A měli sebou i něco jiného? Jistě, všichni měli trička KYTV, která jim zcela zdarma poskytlo naše studio. Velmi dobrá práce. Pro mnohé z nich to byla jejich první zahraniční cesta a kdo ví, možná, že pro některé z nich i poslední. Dole právě proběhla poslední dražba, byla to podepsaná fotografie slavného Cliffa Richarda. Jednu chvíli to vypadalo, že ji budeme muset vyhodit, pak však za ní někdo zaplatil 250 liber. A tak mnohokrát děkujeme panu Harrymu Webovi za jeho sentimentalitu. A teď se opět na chvíli zastavme u Grahama Bettyho v Edinburghu. Řeknu vám, že v soutěži Kenneta Kendala se nám tady sešlo mnoho talentů. Cílem je podobat se co nejvíce vzhledu Kenneta Kendala. A tady právě přichází vítěz. Jmenujete se? Kenneth Kendall. Opravdu. Zvláštní. Pojďte blíž. Takže vy jste vyhrál tuto konzervu díky tomu, že se nejvíce podobáte sám sobě. Jsem opravdu šťastný, protože loni jsem byl až pátý. A teď se pro změnu podíváme do Walesu. Vypadá to, že se nám signály na trase poněkud pomíchaly. Ano, poněkud, ale alespoň nám zbývá čas, abychom se podívali na to, jak vypadá naše skóre.
No, zdá se, že se někdo zúčastnil pouze proto, aby získal svých 7 pencí zpátky. No, nevadí, mohu vám totiž s potěšením oznámit, že se naši telefonisté vrátili z oběda a tak jsme získali pár telefonických příslibů. Rose a Crown, 2 pany, věnují penny za každou pintu piva vypitou u nich zítra ráno mezi 8 a 10. Čtvrtá divize ostrostřelců v Derhemu chce věnovat 50 liber, když odtud pozdravíme pana F.U. Sika, je to tak? Ne, Sika. Správně, F.U. Sika je, nevím si se proč, ale zdravíme ho. A velmi srdečně, ale pojďme dál, Martin Brown získává dnes také body na sponzorovaném seskoku padákem. A tak je na čase, abychom se na ní podívali. Nazdar, Martine, jak to jde? Je to příšerné, Majku, strašně se bojím, ale vím, že to dělám pro dobrou věc. Co by člověk neudělal pro ty ubohé malé sirotečky a zbohé? Zlom vás, Martine, věřím, že se někdy uvidíme. Bylo to dobrý? Výborně, Martine, nádhera. Jenom to chtělo dřív střihnout, ale přesto díky a teď zase zpátky k Aně na náš maraton. Ach, jak vidíte, tento závodník se rozhodl předbíhat. Proč jste začal sprintovat? Slyšel jsem, že po mně jde Jimmy Savile. Podívejme se teď, jak peníze získané od vás využívám. Před rokem bylo toto dětské hřiště pusté, ale s pomocí vašich peněz tu teď stojí reprezentativní sídlo KYTV. Sami vidíte, že jsme vaše peníze nevyhodili jen tak do vzduchu. No to určitě ne. Ne. A teď zpátky k Aně. Také běžíte proto, abyste získal peníze pro teletón? Já nikam neběžím. Honím toho prevíta, co mi šlohnul hadry. Lidé všech možných postavení věnují část svého času, aby pomohli teletónu. Kolem ústavu a nemocnic se začínají tvořit fronty vozíčkářů, ačkoliv nikdo neví, co je tam drží. V Bácu přišla policie na nový způsob, jak získávat peníze. Pokutuje lidi za to, že jsou příliš malí. Skvělý nápad. Jak vidíte, stačí jen trochu přemýšlet a všechno jde. A teď se pokusíme opět o spojení s Birminghamem. Promiňte, zase se to nepovedlo, i když není čeho litovat. Jsem rád, že nás poctil svou návštěvou muž, kterého znáte z velkých music hallů, Chester Chuckles. Vítej, Chestře, je to pravda, že žiješ v penzionu pro přestárlé komiky? Ano, Majku, a mám opravdu radost, že jste mě odtud vytáhli, abych vám trochu vypomohl. Jak vidíte, přinesl jsem sebou tubu a prýžovou rybu. Takže já začnu. Vtipné. Opravdu, ano, je to zvláštní kombinace. Čestře, my vlastně získáváme ty peníze pro vás. Takže vy nechcete, abych vám předvedl svou scénku? Ne, chceme ukázat, jak vypadá starobá bezmocnost. A co třeba boukací kalhoty? Jindy. A teď se opět pokusíme o spojení s Birminghamem a... Pardon. A Philem Longmanem. Ještě jeden takový skvělý příspěvek a myslím, že máme s teletonem utrum. Majku? Pravda, moc peněz zatím nepřibylo, ale my jsme se rozhodli, že je poukážeme na pomoc přestárlým a právě o tomto problému si teď budeme povídat s naším hostem Anou Rebisovou. Ahoj. Ahoj. Ano, během dlouhých zimních měsíců je spousta starých lidí osamocena a uzavřena ve svých domovech. Často bez telefonu. Co mají dělat? Samozřejmě by měli zavolat svým přátelům nebo příbuzným a svěřit se jim. Ale co když nemají telefon? Tak by měli vzít za kliku dveří nejbližšího souseda a zcela otevřeně mu říct. Podívej, jsem starý a bezmocný, potřebuji pomoc. Ano, ale spousta z těchto lidí není schopna opustit svůj domov. Ano, a v tom případě pomůže telefon.
Ale vždyť jsme mluvili o tom, že ho nemají. Tak musí nějaký dostat, je to snadné. Mohou požádat o podporu, aby ho dostali? Jistě mohou požádat o podporu. Fajn. Ale dřív než zmodrají. Když nedostanou žádné peníze, tak pak mohou dostat krátkodobou práci. Vykládky vagonů, kopáčské práce a tak podobně. Ano. A co třeba, když máte ve své blízkosti nějakou nemohoucí osobu a máte strach, aby se jí něco nestalo? Správně, hned poradím. Musíte ji navštívit a upřímně jí vysvětlit, že o ně máte obavy, že vás její stav velmi zneklidňuje a pak ji požádat, aby se přestěhovala. Ovšem, díky Ano za váš citlivý přístup. Je ve vaší blízkosti hodně starých lidí? No, teď už ne. Pečovatelská služba KYTV. Ano, dnešní večer vám jako vždy zpříjemní báječné fešandy. I to je součástí programu KY Teletón. Báječné fešandy vám za 50 penny pošlou báječné politky. Nebo za 2 libry francouzáky. Ano, báječné fešandy se vám dnes rozdají v uličkách lásky. A tak neváhejte, jděte ven a cicmejte se s nimi. Je to skvělá možnost, jak pomoci sociálně slabším. A také báječná příležitost, jak si pomoci k fešandě. Neváhejte a přijďte. Pojďte příjemné s užitečným a ušlechtilým. Měl jsem jenom 5 a žádné drobné. Nože, myslím, že je na čase, abychom se opět podívali, jak jsme na tom. Tisíc liber! To je v několika vteřinách trochu moc mě najednou, Majku. A teď se zeptáme našich hostů, známých herců, kdo nám sem volal. Haló, napojil jste se na KY telefon. Kdo je to? Ach, Davide, ahoj, mluvíš s Tony Blackburnem. Davide, haló. Přejdeme k naší další hvězdě. Je to vynikající, prostě skvělé. Že s vámi se lidi baví. Já volám svého bratra do Austrálie. Nevadí vám to? Zas mi tu skáčou do řeči. A kolik je teď vlastně v Sydney hodin? A? Chovejte se tu jako doma. A tady je Siu Kuková. Siu, jak to jde? Ano, moment, díky. Moc dobře, Majku. Právě si domlouvám frekvence na dubbing. A prosila bych toho produkčního, co mi včera volal, ať se znovu ozve, zapomněla jsem vaše jméno. Dobře, a teď tu máme pár nejčerstvějších věnování, Majku. Jsme velmi potěšeni, že jsme adresáty těchto nádherných šeků. První je na 40 liber od cestovní kanceláře Perkins. Druhý na 25 liber od Simpkinsova železářství z Noontu. A tento na 35 pencí je od Mezinárodní banky Barclays. A vedle mě nyní stojí pan Woodhead, zástupce banky. Vřelé díky za váš šek, pane. Můžeme si to dovolit. No, doufejme. Závodníci už mají polovinu maratonu za sebou a v čele je Američan Chuck Mace. Až poběží kolem, pokusím se ho zeptat na jeho zážitky z trati. O, Chucku! Moment, zkusím jiného. Prosím vás, mohu se jenom... O! Zástupce Teletónu vybírá na chudé. A nyní se opět podíváme na to, kolik peněz od vás přibylo. Přesnou sumu zjistíme, jakmile se nám podaří přístroj zastavit. Dnešní mistrovský kvíz je speciálně upraven pro Teletón, protože za každou správnou odpověď dám já osobně tomu, kdo uhádne, 1000 liber. Ale zatím se moc netěšte. A jako prvního soutěžícího tu vítám Kevina. Jak se máš, Kevine? Ahoj, nic moc. Našli mi něco na 12. a taky mě začala zlobit slunívka. Fajn, rád slyším, že jsi v pořádku. Získáš 1000 liber, když uhodneš, kam se zpěvák v této písni vrací. Massachusetts. Takže to dohrajeme. Je mi líto, bohužel vzpomínal na místo o pár kilometrů dál. Ale už je tu další soutěžící a tím je Simon. I ty máš teď šanci získat 1000 liber, ale nejdřív mi řekni, nosíš okované boty? Ne. Když neuhodneš, musel by ses totiž nakopat. Ale teď k věci. V další písni zpívá zpěvák, že pouze jedna je ta pravá, která to je. Jen láska prokletá, pouze ta...
Iveta. Iveta, tak si to poslechneme do konce. Jen láska proklitá, pouze ta... A zase špatně. A poslední soutěžící je Sara. Pojď prosím ke mně. Ahoj Sara, chtěla bys někoho pozdravit? Emo, Dika, fajn, jsem si jist, že si zavoláte, až se vrátíš domů. Takže Sara, ty jsi poslední, kdo může získat 1000 liber. Víš, který velký hit roku 1960 tak to začínal? Je to samozřejmě jen úvod té písni. Chceš ho slyšet ještě jednou? I get around od Beach Boys. I get around od Beach Boys, tak se podíváme. Round, round, giddy, round. No, dohaj, ona se trefila. No, to znamená, že ti musím položit ještě doplňující otázku. Sarách, mám-li ti těch 1000 liber dát, musíš mi ještě říct, který další hit roku 1960 začínal takto. Chceš to zopakovat? Bohužel to vypadá, že ten hit žádný úvod neměl. Máš na odpověď přesně 10 sekund. Beatles Yellow Submarine. A, Beatles Yellow Submarine. Pusťte nám to. Bylo to blizoučko, ale správně mělo být The Beatles and Yellow Submarine. Je mi líto, takže vyhrávám já, ale to vůbec nevadí, jelikož ty, Sara, koukej vypadnout, protože my musíme schánit peníze pro Teleton. Vyhlížím tady Američana Chucka Mace, který stále vede. Doufám, že se mi konečně podaří udělat s ním rozhovor. Měl by tady být za pár sekund. Oh, Chucku! Za chvíli se s vámi budeme muset rozloučit, ale ještě předtím, než to uděláme, pokusíme se o spojení s Philem Longmanem z Birminghamu. Hello, zkouška zvuku 1, 2, 3, je úplně jedno, co my tady v Birminghamu povídáme, protože pokaždé, když jste se na nás připojili, tak jste se tvářili, že nás neslyšíte. Ten váš teleton je teda pěkná hovadina a vy dva jste tam vypadali jako strašáci v zahliští. Ahoj! Bez toho zvuku to bylo o hodně lepší. A nám už zbývá jen rozloučit se s našimi spolupracovníky na všech čtyřech světových stranách. A poděkovat nemocnici svatého Lukáše za ochotu při našem natáčení. Jak vidíte, personál je šťastný, že se to u nich pěkně zaplnilo po všech těch nehodách z teletónu. Možná by nám na závěr mohli zamávat. Výborně, díky. A teď se podíváme na konečný výsledek. Jak vidíte, za pouhých 6 minut jsme z úplné nuly poskočili na 85,5 milionu. Což svědčí buď o vaší dobrotě a šlechetnosti, nebo o našich vynikajících schopnostech. Já osobně věřím na to druhé. V českém znění hráli Jiří Ornest, Gustav Bubník, Martin Belda, Libor Hruška, Miroslav Sajc, Miluše Drajsejtlová a další. My jsme 5 pencemi. Sponzorovali každou míli. A jaká jste společnost? Nevím, jestli to tady mohu říci. Nebojte se. Ne, radši ne. Překlad Hana Kubánková, zvuk Jiří Zelenka, hudební spolupráce Eva Javůrková, asistentka režie Hana Somolová, vedoucí výroby Otakar Svoboda. Ne, opravdu ne. Nemějte strach. Opravdu nemohu, ne. Každý jiný by to udělal. Dialogy a režie českého znění Zdeněk Štěpán. Připravila tvůrčí skupina Česmíra Kopeckého Česká televize 1993. No tak dobře, společnost erotických telefonů číslo 8898. Jen tam najdete cit a něhu.